Zdravím dámy a pánové, právě pozorujete záznam ze streamu z platformy twitch.tv. Kdybyste chtěli mě vidět živě, tak stačí zavítat na tuto platformu a do vyhledávače zadat Hacker Games _projekt. Tam už vám vylezu já, dejte tam follow a vidíme se tam. Zatím si dal znovu nahrávání, ty vole, protože tam toho nebude nic, maximálně tak z toho můžu sestříhat ty vole reel, vole, na YouTube. Teda na YouTube se nedávají reely. Tak jdeme. OK, tak se jdeme bát. To mělo být obrázky, že? To je nepříjemný, ale ještě v pohodě. Ty vole, nesnáším baráky v lese. Nesnáším. OK, tam je to dobře i zvukově podbarvený. Ale toto mi připomíná, kámo, nebudu jmenovat něčí mámu, když se vrátí, vole, po večerce, no. Ne, toto je, kámo, hnus. No, ale toto je zas něčí táta. Když se vrací domů. Jo, tady to jsem viděl. A mám takový pocit, že ty vole někdo, že jako tu rodinu vyvraždil. A nebo že toto jsou snad i mrtví lidi, jako. Ale nejsem si jistý, jenom jsem prostě to někde zaslech, nebo tak. Fuck, fuj. Fuj. OK. Baráček zase v lese. Ty opuštěný jsou vždycky takový. To je náhodou krásný obrázek, vole, to je úplně v pohodě. Jo, tam nevidím nic, ale... OK. Toto, když si to vezmeš, že se koukáš vlastně na strašidelný video, tak je to svým způsobem strašidelný. A dám level 2. Level 1 jsme zvládli, dámy a pánové. Jsme profíci, prošli jsme na výbornou. Teď level 2. Jo, to je toto. Jak se hejbala ta zem, kámo. Což někdo říkal, že se dá vysvětlit nějakou jakoby činností země, nebo takhle. Ale když si to vezmeš, kámo, je to úplně magořina, vole, že prostě jdeš po lese, najednou se pod zemí ti tam hejbou kořeny a všecko, vole, to je... Proč? To jsou jako zvuky asi? Nebo, protože tam nejsou asi úplně. Nebo... Fuck. Fuj. Oh. OK. Ty vole, to bych se asi posral. Ale víš co? Nejhorší je, že v takové chvíli ty se ani neotočíš a neutečeš. A víš proč? Protože ty se bojíš, že ti to napadne ze zadu. Ty to prostě musíš mít furt pod kontrolou a když už utíkáš, tak se furt otáčíš, kámo, a furt to máš na očích. Hej. To je na tom asi, jako, já... V tu chvíli, když bych to viděl, tak bych asi jako byl posranej, vole. Ale přemýšlel bych, jestli mám utéct, vole, jestli mě to nesejme ze zadu. A nebo jestli, kámo, vole, mám tam zůstat a čumět na to dál, kámo. To prostě... Schválně mi napište do komentářů, co byste udělali vy. To je asi strašidelný pro ty, co mají strach z vejšek a z takových těch, že je něco větší než něco jiného. Takový to že jak jsou vždycky třeba ty porovnání oproti lodi, oproti třeba obrovskému parníku nebo tak to je spíš pro takový jako strašidelný. Jak to úplně nechceš, aby se ti něco dobývalo z půdy do baráku, kámo. Jo, viděli jste to tam, toho ducha? Ne, to byl stín, sorry, vole, sorry. Ne, nějaký zvláštní. Ty pičo.
OK, tak ty kráso. Poslední bylo takový jako fakt jako. Tak pojď. Nemocnice, vole, a vozíčky. Nemůže, vole, prostě být strašidelnějšího nic. Fuck. Ty kokot, bych se posral na místě. Co tam je? Jo, tam někdo chodí. Něco. OK. Jo, není to, že zachytili toho Yetiho. Že jako to byly jedni, jak se spekulovalo o tom, jestli Yeti existuje, takže tady ti zachytili Yetiho. Hej, jestli tam bude to, co si myslím. Já si myslím, že toto je český film náhodou. Čistou náhodou. A vím, že je to film teda, vím, že je to fake. Ale jestli to je to, co si myslím, tak já se vám tady poseru na místě, kámo. Jestli je to ono. Ne, tak to není ono. Ale vypadalo to úplně stejně. Tak seš ale kokot, kámo. Co to bylo? Tam bude jumpscare, já to vím. Teď. Teď. To mi asi urvalo uši, kámo. Level 4. OK, já jsem spocený jak, kámo, vole, varlata. Tak toto by mohlo být jako kvalitní docela. Noc 10. Tam bylo noc, takže je to... Že je to český? Fuj. Kámo. To ani nevypadá jako lidský tělo, víš co? To je možná o zvukách hodně. Fuj, jo, to je ono, vole, to je ten týpek, kámo, v tom lese, že? Já vím. Shit. Já vím, co toto je. Toto je ten ruský experiment, jak oni to... To já teď nevím, co oni udělali, ale jak jim tam pustili nějaký ten plyn, potom z toho byly takový ty nestůry, vole, já vím, kámo, toto jsou záběry z té místnosti, jak tam byli uvězněni. Nějaká hra? VHS-ková. Fuj. Jo. Jo. No, tak asi jo. Ale mě to třeba přišlo strašně zajímavé. Oni to uvádí jako creepypastu, jo, že to melou jako creepypastu. Což třeba mě napadlo, že bych to byl taky super content na YouTube. Creepypasty. Takže jako je to docela sledovaný. A co je s tím mostem furt, vole? Fakt asi? Oh shit. Ten shit. Zase čeká jumpscare. Ne. Tam bude zase jumpscare, kámo. Ale horší než v trojce.
nestálo za nic, vole. To se ani nelek, kámo, upřímně. Že jsem to čekal, že tam budeš, jo. Moc to natáhli. Joj, to je hezký, vole, nebo jako co ti na to mám říct? No červej, fuj, vole. Zase bude jumpscare, klasika. Prostě se to uklidní to mysl, kámo. To je žába. Tak seš kokot. Za satečku do píče. Ne. Jumpscare. Pičo. Kurva. Tak toto, kámo, mě psychicky domrdalo. Ne ten jumpscare, ale jak to natahovali, vole. Kámo, mě ten jumpscare vůbec si skoro neudělal, jo. Ale jak to natahovali. Kámo, toto, kdybych měl říct, tak to nebylo tak strašidelný, jako divný. Jo, to nebylo, jo, že by tam třeba dali nějaký gify z, třeba z kruhu nebo tak, prostě víš co, takový ty. Ale bylo to strašně divný, jako já jsem z toho měl strašně blbý jako pocit. Nevím proč.